Příští zastávka Libeňský most. Příští zastávka je na Znamení. Libeňský most. Zastávka na Znamení. Příští zastávka Manivele. Thank you.
Příští zastávka Ortenovo náměstí. Vlakové spoje. Příští zastávka Výstaviště Holešovice.
Výstaviště Holešovice. Příští zastávka Veletržní palác. Změna trasy linky. V úseku Strossmayerovo náměstí Masarykovo nádraží je vedena odklonem přes zastávky Vltavská, Těšnov a Bílá Labuť. Náhradní doprava není zavedena. Zastávka je na znamení. Thank you.
Příští zastávka je na znamení. Příští zastávka Jindřišská.
předmětů. Václavské náměstí. Václavské náměstí. Přestup na metro. Příští zastávka Vodičkova. Thank you.
příští zastávka Lazarská. Karlovo náměstí je omezen. Pro vstup do metra použijte vestibul Palackého náměstí nebo stanici Národní třída. Lazarská, příští zastávka Karlovo náměstí. The entrance to the metro station is closed. Thank you.
Příští zastávka IP Pavlova. Příští zastávka Bruselská. Bruselská. Příští zastávka pod Karlovem. Příští zastávka Nuselské schody.
Předjetí. Nuselské schody. Příští zastávka Otakarova. Změna trasy linky. Ze zastávky Otakarova je odkloněna do zastávky Náměstí bratří Sinků a dále zpět po své trase do zastávky Palmovka. V úseku Otakarova Kohinor je zavedena náhradní autobusová doprava X7. V úseku Kohinor Kubánské náměstí využijte linky 4, 22, 23 nebo 37. Příští zastávka Náměstí bratří Sinků. Linka 6, směr Palmovka. Odjezd z konečné za 1 minutu. Thank you.
náměstí Bratří Synků. Příští zastávka Buselské schody. Selské schody. Příští zastávka pod Karlovem. Příští zastávka Bruselská. Bruselská. Příští zastávka IP Pavlova.
Pavlova. Příští zastávka IP Pavlova. Zastávka Štěpánská. Thank you.
vstup do stanice metra Karlovo náměstí je omezen. Pro vstup do metra použijte vestibul Palackého náměstí nebo stanici Národní třída. Karlovo náměstí. Příští zastávka Novoměstská radnice. The entrance to the metro station is closed. Příští zastávka Václavské náměstí.
Václavské náměstí. Přestup na metro. Příští zastávka Jindřišská. Masarykovo nádraží, Strossmayerovo náměstí je vedena odklonem přes zastávky Bílá Vlna. Náhradní doprava není zavedena.
Příští zastávka je na znamení.
Smajerovo náměstí. Příští zastávka Veletržní palác.
nádraží Holešovice. Přestup na metro. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Ortenovo náměstí. Thank you.
Příští zastávka Lidenský most. Příští zastávka je na znamení.
Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus. Please exit the tram. Linka 6. Směr Otakarova. Tento vlak zde svou jízdu končí. Prosíme, vystupte.